tomto videu se podíváme, jak jednoduše zaregistrovat účet na verzovacím systému Bitbucket. Jediné, co potřebujete, je otevřít si stránku bitbucket.org, která bude vypadat zhruba tímto způsobem. Registraci provedete kliknutím na tlačítko Get Started, ať už v horní části obrazovky, anebo uprostřed. Já použiji první variantu. Po kliknutí na tlačítko Get Started uvidíte registrační formulář. Zde je potřeba vyplnit všechny údaje. Začneme křestním jménem, dále pokračujeme příjmení, přihlašovací jméno, které budete používat, heslo, e-mail, plán můžete nechat tak, jak je, a dále je nutné kliknout na kapču, tedy na systém, který umožní zjistit formuláři, jestli nejste robot. Může se stát, že v některých případech bude po vás chtít kapča provést nějaký jednoduchý úkol, jako například identifikovat nějaké fotografie. Registraci dokončíme kliknutím na tlačítko Sign Up.